jsem taky starší generace. Děkuju Honzu Vitfarovi, že si vzpomněl na žijícího klasika už skoro dneska. Jsem ve službě už 35 roků a promítnu posledních 25 let, začnu okolo 85. A když jsem skončil akademii Noc krokodýlu, vzniklo to na Hamráčku, v Hroudnici nad Labem, nebyly tam žádný jiný papír než kopíráky, tak jsem jich 30 pomaloval a vznikla série takových plazích obrazů. Toto se jmenuje Úsvit. Měl to být animovaný film. V roce 86 jsem u rodičů pomaloval kalendáře a toto je můj oblíbený, jmenuje se Knihovnička, je to Zdačic, byl jsem se tam podívat za několik let na to, zdaleka není tak zábavná ta knihovna, ani nemá takový prostor. Je jich asi 20, je to moje takový hodně oblíbený dílko. To jsem pak přesedlal na větší obrazy, to má asi, já nevím, 160 na 140, tak velký není, a je to Síla rostlin, je z roku 88 až 9 a je to něco o tom, jak rostliny můžou ovlivnit lidské vědomí. Je to Batman z komiksu, se mu roztřískl v hlavě. No a to je revoluční. Revoluční, to jsem maloval v revolučním týdnu, to jsem byl stávkokas, jsme byli ve stávce, ale mě to přesto nedalo a po nocích jsem v euforii ještě dělal ty revolučníky a čerta z Svatýho Víta, jak si trhá stoličku. Nevím přesně, co to dělá, ale já jsem si to tak jako vysvětloval. Je to na vojenský plátno. Pak jsem se dostal do Brug, v roce 90 namaloval jsem vzpomínku na Brugy. Byl to můj první výlet na západ s vlastním autem. Bylo jaro, strašně se mi tam líbilo. Viděl jsem Aikův obraz a tam byl koberec a tak jsem se rozhodl, že přijedu domů a budu malovat koberce. A namaloval jsem 4 ty koberce a pak jsem si zlomil kotník. A tak jsem odjel do Istanbulu v říjnu a tam jsem viděl, a ono tam pršelo, vůbec nebylo hezky, bylo to strašný. A tam jsem viděl na horizontu ty lodě na Bosporu, na Marmarském moři a 3 jsem namaloval. Když jsem byl zamilovaný na jeden den, tak ta láska vyrobila 3 obrazy. Už jsem 2 prodal a dobře. A pak jsem se dostal do Stedelijk muzea, kde jsem maloval velký oltář. Toto je vlastně skica k tomu oltáři, která má 2x2 metry, nebo 2,20 metry olej na plátně. Tam jsem to maloval na desky dřevěný, 5metrový, ale nemám to na fotce dobrý, tak jsem tuhle špatnou fotku tady. No a pak jsem se dostal v 93. na stipendiu do Švýcarska, do Alp, do Engadinu, kde bylo strašný počasí, prostě nejhorší, pršelo pořád. Kamen čarodějnic byl obehnaný drátem ocelovým a různýma plotama, tak jsem to ostříhal a toto je jedna z hropucha. Bufo, bufo, čarodějnice ji používali, v Alpách sedí a prší. Zároveň jsem tam dopochopil v těch Alpách, jsem našel voskový papír a dopochopil jsem tam ten systém toho mariánského kultu. Tady je loretánský poklad, monstrance kalichy a holky z Havaje. A ty monstrance to symbolizují svatou vagínu a proto vlastně každá žena může porodit samozřejmě osvícence a Ježíše. Když jsem dostal tu chalupeckýho cenu, tak jsem prostě žil v Americe nad San Franciskem, jsem cestoval hodně v Mendocino County, toto je Albion River, Fort Bragg. Tenhle ten houseboat jsme dostali do jednoho německého architekta, je tam napsáno Architecture Music Frozen, suprovej barák, vydal tam s rodinou. Toto je plovoucí kus uschlého kmene na tý Albion River. Rámoval jsem to do rámu, protože je to posvátný jméno Rám, božský indický bůh hlavní, zároveň se jmenuje tak Řím a my tomu říkáme Rám, Němci Rámen. Je to taková naše realita. Bavilo mě to. To je jako vyvrcholení toho. Jsem pak se pokusil udělat prázdný rám, to pro mě byl velký problém, ale donutil jsem se, udělal jsem. To se jmenuje Tygří oko. A je to takový prázdný obraz. A já jsem vybíral ty obrázky, aby byly barevné, jako aby se vám líbily. Dneska hodně není moc barevný. To jsou nádoby na duše, to jsem vlastně udělal si takový z hlíny, takový velký nádoby, půlmetrový až 3/4 metrový. A jeden kamarád mi kdysi říkal, že duše není nádoba k naplnění, ale nálož k odpálení a já si to myslím doteď. A vlastně jsem začal malovat takový mraky a takový výbuchy těch duší. To byla taková série v roce 98, je to 2,30 m na 2 m asi. To pokračuje mraky z tibetské vody. Vlastně pokračuje takový to moje utrpení, rozpad rodiny a člověk se dostává na chalupu a tam jsem přežil první samostatnou zimu, což kdo to zažil, pár mužů to zažilo, je to tvrdý, ale dostal jsem se z toho, přežil jsem.
Pak jsem úplně ulít a udělal jsem svoji největší výstavu v Rudolfinu v roce 99, jenom z těchto černých papírů pomalovaných pastelama. Je to celý psychotronický, automatický, v té době se to nikomu nelíbilo, byl to propadák. Půjčil jsem si 200 000 na to, abych to mohl adjustovat. Do dneška to splácím. Už jsem to splátil, nic nikdo nekoupil. To jsem přeskočil do roku 2003, 4, 5 a jsou to takový skici nebo studie, metrový obrazy, barevný, kde jsem začal se zabývat možností fresek do takového barokního obrovského paláce. Snad se to nebude nikdy uskutečňovat. To jsou takové nápady, kalich, pst a tak. Tady koberec velký, pomalovaný 2x4 metry z juty. Tam mě zajímalo to, jak to žere barvu. A jak vlastně, když člověk chce tu černou tam udělat, tak tam jsem vylil snad na každý místo litr balakrylu. Takže to tam je takový jako hmotný, ta barva. To mě na tom, na té práci bavilo, jinak jsem měl uprostřed stůl a normálně jsem na tom jedl. Dělal jsem to asi rok, byl to takový zvláštní. Tady z minulého roku jsme si udělali se ženou svoji novou teďka jinou minerovou workshop a malovali jsme noční zahrady a to je jedna z takových nočních zahrad, kde jsem měl tak hezká zábava, to byla super, barvičky, kytičky. To mi pak přešlo do takových obrazů, které to je třeba trochu starší, ale vlastně je to současná výstava v Brně, na kterou vás zvu ve Vaňkovce, mám 12 obrazů, 3 m30 na, já nevím, 3 metry nebo 2,50. Je to všechno na symetrii, na plazmu, toto se jmenuje kotel, keltsky takda, je to vlastně to, z čeho se rodíme a kam zase půjdeme. A uvazujou to je kolo času, uvazujou to verše Williama Blakea, Tigra, o těch, kdo jen mohl být stvořitel, těch strašné symetrie, to končí. A česky to není hezký ten překlad, ale anglicky to je Who's immortal hand or eye could frame this fearful symmetry.